Dneska je 1. května a konečně jsem se teda dočkala, že si zasadím první zeleninku do záhonku, tak se do toho jdu pustit. Nicméně tohle to není konečná. Tady na té části nás čeká ještě další práce, krom toho, že musíme opravit tu zítku spodní, tak tady nahoře budou také záhonky. Oni ty betonové záhonky zas tak obrovský nejsou. Každý ten betonový záhon je vnitřně 2 metry široký na zhruba 3 metry. Takže mám 4 záhonky po metru. Už jsme taky zahájili zasypávání děr, dáváme tam lopovku jako všude. Tady taky a tady jdeme postavit tady tuhle zítku, musíme to opravit. Už aby to bylo. Náš soused zahradník radí, ať dáváme všechno pěkně do řádku, podle provázku. Tak to jdeme tak udělat. Jsem si k hrášku a k okurkám koupila pomocnou síťku, ale teda rozmotat to, to je něco. Už pracujeme na opravě tady té zítky. Tady dole jsme napojili drenážní trubky. Tou drenážní trubkou objedeme tady tu horní část záhonku. Ať ta voda odchází pryč. Drenáž nám potom pokračuje tady podél té zítky až na konec pozemku. Tahle spodní zítka jde celkem rychle, protože už jenom skládáme palisády na sebe. Potom horní část záhonu už bude složitější, protože budeme muset zase vrtat díry na svislou palisádu. Na trávníku už nám tady zase kvete budoucí pampiliško a marmeláda. No, nedá se dělat všechno najednou. Zabydlet domeček ještě musíme. Ale nejdřív dodělat ty záhony, ať je to hotové. Mezi úpravami ještě dobetonováváme tady schodiště. Teď jsme si udělali takovou improvizovanou karisíť s výstužem. Děláme tady betonovou nástupní desku. Odkopáváme, aby se mohly dát palisády a udělat palisádové záhonky. Tak, spodní úroveň už je dokončená, teď ještě ta horní, to bude složitější. Spodní hrana záhonku je odkopaná. Tady podle provázku teď konci natlučeme palisády, kde budeme vrtat. No tak asi takhle nějak. Připravený palisády. Ještě takhle odkopaný výkusy pro vrták, aby se tam vešel. A můžeme se do toho pustit. A je to vyvrtané. Teď se musí samozřejmě ještě hezky usadit do roviny. Ještě jedna. Jak ukládáme svislé a vodorovné palisády, je vidět v sérii videí, které byly natočeny na úpravu svahu. Nicméně tady děláme jeden drobný rozdíl a nepoužíváme štěrk. Všechno dáváme pouze do písku. Spodní i horní palisády jsou usazené. Spodní záhonek už je přerytý. Jdeme ho připravit, tak aby po půlce května byl na zasázení. Ještě máme týden čas.